Takže ahoj lidi, já vás zdravím u nového videa. A jak si můžete všimnout, máme tady Mewtwo GX Box ze série Detektiv Pikachu. Upřímně, tohle je moje první video, kde rozbaluju takovýhle box z Detektivu Pikachu. Takže doufám, že se vám tohleto video bude líbit a byl bych rád, kdybyste dali like, odběr a dáme takových 5 lajků, jestli jo, tak natočíme další video. Já si jdu pro nůž a můžeme rozbalovat. Takže nůž tady už mám, tak to jdeme opatrně rozbalit. Dobrý. Tohle toto bychom měli rozbalené. Tak. To zahodíme. Teď. A jenom abych vám k tomu chtěl říct, koupil jsem to v dráčiku. A určitě tahle ta série bude stát za to, protože je to taková minisérie jenom k tomu filmu, ale jsou tam dost epické karty, na který doufám narazíme. O krabici tu si nechám. A můžeme na otevírání. Počkejte. Jak už jsem říkal, tak dneska tady mám tuhle tu nádhernou sérii z Mewtwo. A kdo z vás hraje Pokémony? Tak. A teďka, jak jsem sledoval Handysi, tak vám budu ukazovat kódík. A máme tady tuhle tu krásnou mini kartičku Mewtwo. Co dám sem? Tady máme v Jumbo, kterou si přidám k tady těmhle těm Jumbo, které už mám. Tak si tam zařadíme. Jak jsme to všechno, máme tady 4 balíčky. Tady krásnou halo. Jedu tady vytáhnout balíčky. Máme tady 5 balíčků. Krásné. Já je zamíchám. Nakonec půjdou tedy tyhle, tak je rozbalíme pěkně. Jak to nejde. Tak. Dobře, tady bude dobrá karta. Ukážeme kódík a dáme 1, 2. A tady ten triček není, to jsou prostě 4 karty. První je Jigglypuff, Magikarp, Morelal, ale je Arcanine. Ale krásné holokartičky. Nádherné. Další, tady máme další Detektiv Pikachu. No, dobrý. Tady opět dobrý balíček. Tady máte kódík. Tak a jdeme na to. První je Bulbasaur, Magikarp,
Jigglypuff a... Mewtwo! Wow! Druhý Mewtwo. Dobre, máme tady ještě dva balíčky. Já si jedu pěkně rozbalit. Ale jinak, omlouvám se, že teďkon videa tak často nevycházely. Na to škola nemělo co se natáčet. Nebyl čas. Kódík. Mám na to takže. Bulbasaur, Jigglypuff, Charmander a Greninja. Mega v pohodě, podle mě. Máme tady poslední balíček z série Detektiv Pikachu. Ježiš. Určitě budu natáčet ještě další videa z Detektiva Pikachu. Že opět pěkně. Dobrá kartička. Máte kódík. Tady budu dávat kódy. My to zahodíme, to nepotřebujeme. Máme na to, takže Jigglypuff, Magikarp, Mrrrule a Holo Detektiva Pikachu. Páni, krásné. Máme poslední balíčky. Takhle. Máme tady Incinerora a Kartanu. Tyhle ta jsem nikdy neozmal, Sun Moon. Burči Shadows. Tak, tady si nechám naposled, dám sem. A jdeme to rozbalit. Ne, blbá karta. Jdeme. Jedna, dva, tři, jedna, dva. Takže první je Togedemaru. Potom je ten další Hinchou. Makuhita. Ketrpí. Paras. Reverse. Počkej, ne, to je blbě. Já tady v tomhle tom tričky úplně neumím. To je něco jiného asi. Tukerfí. Jo. Takže vlastně, jo, takže ten triček je jinak. Aha. Já se za to omlouvám. Tady v tomhle tom Sun and Moon triček neumím, takže je to jiný triček. Dobře, chápu. Rozbalíme. A, lidi, yes, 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 yes. Tady kód. Tady tak. Kód. A, je to 1, 2, 3 a dopředu energie. Dobrý, takhle. Tak, a máme to zamíchané, takže. Máme tady. Grilla. Trenér. Trenér. Caterflee. Caterfly. Lebiba. Nevím, neumím to číst. Máme. A on, Grimer. O. Riolu. Mňauch. Reverse Holo je Butterfree a Rare. A Rare je. Divergence. Pane bože. Takže za tenhle ten můj nejlepší, ale tady. Noivern, Detektiv Pikachu, Mewtwo Holo a Mewtwo.
GX. Takže tohle je fakt nejlepší. Natáčíme 10 minut a to je neuvěřitelné. Pojďte se na to. Na tu nádheru. A omlouvám se za blesk, jo, to je chyba. Ale omlouvám se za blesk, ale jinak. Pojďte se na tu kartu. To je nádherné prostě. Se můžete podívat, co z toho zbylo. Tady máme všechny karty, tady máme obaly. Jako za mě je tohleto asi jedno z nejlepších otevírání Pokémonů, které jsme kdy měli. Možná i nejlepší. A já... Dobrý, to byly dveře. Já upřímně nevím, co mám na tohle říct. Je to super. Fakt. Ale s tímhletím výsledkem bych se s váma rozloučil. Uvidíme se u dalšího videa. Zdar!